OK. Tak to se moc nepovedlo, tahle první akce. Asi se z nás stane krmení pro psy. To nevypadá dobře. To vůbec nevypadá dobře. O, sakra. Wolfenstein the Old Blood. Já jsem zvědavý, jak se odce teda nějak dostaneme, protože... Jep. Pěkně jsme to posrali. A zkoušíme tady. Jep. No to nevím teda, jestli se odce dostaneme. Ups. Hele, máme aspoň trubku. Máme druhou trubku. Máme dvě trubky. New weapon. Pipes. Aha! Aha. Počkej, jak to je? Tak. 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 To bylo jak v Call of Duty, ne tohle? To hlavně neposrat. Oh. A... Na to si s trubkou asi netroufnu teda. Zkusíme to tady. Jo, takže kabely musíme nějak ufiknout asi. Oh boy. Oh, počkáme, jestli tady obrátí a odpíchne mu ten kabel. Což určitě dopadne naprosto skvěle, protože... A co tady tohle? Co je tenhle kabel tady? Obrať se už. Otoč se. A, co? Ne. To asi nebyl dobrý nápad. A, to nebyl dobrý nápad. To možná byl tenhle. Asi kabel. Ne. A, tak dobrý, tohle vůbec nebyl dobrý nápad. To se nepovedlo. Ne, nahoru. Tak, šup. Vylez tam. Sakra. No, tak si tady počkáme, než ho to zase přestane bavit a půjde tady kolem dokola. Možná to byl tamhle ten kabel, asi jo. Protože jako... Myslel jsem, že odpíchnul ten jeho kabel, co vede od něj. To vypadalo jako, že... Měl na mysli, ale... Evidentně ne. Evidentně to bude něco jiného. To bude možná tenhle generátor, protože ten generátor určitě ho napájí. Aspoň částečně. A jop. Bum. Up. Se skrčím C-čkem, protože to na C-čku zase vždycky. No a co dál? To nic moc jako neudělalo. Co tady něco je? Něco není? Co je tohle? Press and hold. Jo takhle. Aha, to jsou dveře. Ale já chtěl... Já chtěl tohle.
A tenhle kabel vede odsaď sem a napájí vlastně, jo, ono to vydrží na určitou chvilku vypnutý, tak to jo. Jasně, a ten kabel napájí jeho, takže tohle to musíme podržet, vypnout to a pak zase ty dveře. Dobře, už jsme doma. Bum. Tak, to je všechno? Aha, dobrý. Asi ho nemám zabíjet, co? A on nevydrží takhle asi věčně. Tak, bum. Au, někdo po mně střílí, a... Au, kamaráde, tebe taky deaktivujeme. A tamhle je druhej. Tohle se mi vůbec nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Au. O, sakra. A tamhle už je aktivní. A otočí se. Neotáčí se. Ty jdeš kam, ty jdeš sem, ty běž tam. A proč se neotočíš úplně? Tak, super. Vypneme tě. A kam? Sakra, to bylo tak. Rychle. Co tady je? Tady nic není. Tady taky nic není. Tohle musíme vypnout. Už někdo zase střílí. A rychle to vypni. Dobrý. A ne. Dělej. Pryč. Sakra. Doha je. Fuuuja. Doggies. Proč nemůžu zjít to kladivo? Co to je? Kanister? A to já si můžu rozflákat, ale to mi bude k ničemu. Přes toho se nedostanu. To bude muset jít přes pejsky. To můžem krýt pravým, dobrý. A tenhle šmejt je kde? Tenhle šmejt je... tohle je nějaký... Co to je? Kamera. To je fajn. A ten šmejt to tam obchází celý. A ty pejsky asi bude muset zabít, co? Pejsku. Boj. Chcípni šmejde malej. Opancéřovaný. Sakra. Co je tady? Zbroj. Něco ještě? Tamhle druhá zbroj. Nic. Tamhle je další. Tam jsou dva další. To je fajn. To je úplně výborný teda. Sakra. Nope. Ne. Nemůžeš takhle daleko. Tady jsem. Schovanej. Otočit. Nikdo tady není. Šup. No proto. Jo, to bylo moc brzo. To bylo hodně brzo. Akorát nevím, co budu dělat s tím za mnou vedle mě. Ono jich je tady nějak moc. Sakra. Ne. Tady se to nedalo se vypnout, co? Tam se taky nedalo vypnout, tam taky nic nebylo. Ten nechodí... ten se mě moc všímá. Jak je to tam? Ten mě nevidí. Já potřebuji deaktivovat tohodle. Teďka je ten správný moment. Šup, vypni se. No, tak to mám dobrý, tak. Co dobrý, já to mám dobrý. Tady se nedostanu?
Kam šel? Riskujem to! Nevidíš mě, nevidíš mě, nevidíš mě, nesmu. To je neviditelný. Nejsem neviditelný. Ale možná to stačí. Nestačí to. To není dobrý. Ale třeba ho zabije. Nebo nezabije. Teď nás zabijou. Ne, on to obejde, on to musí obejít. A ty přestaň střílet a pokračuj. Sakra. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Šup, šup, vypni to, vypni to, utíkej, ježišmarja, ho vypnu přímo tady. Rychle, než se zase probudí a než tam přijde ten další. Otevři to, fuj, ty bláho, hele zbraň. Zbroj, tu si vezmeme, tak, šup, hop, tam nemůžeme, jo, aha, tak musíme dolů, asi musíme dolů, co, tak, au, to mě opravdu zraní tohle. Ty obrovský šmejdy teda už nechci ani vidět. Ale vůbec. Co je tady? Ale zdraví. Super, už jsme na... sakra. Tam jsou skopčáci. Tam jsou opravdu skopčáci. Hele, ale tady se... Aha. Jo. Takhle. A už jdeme zase. Šup. Super, tak jdeme dovnitř, spousta šváby. Oni mají drony, to je super. zlato. Jo, jenže to mě nikam nedostalo. To mě jenom... Okay, aha, jasně, tudy. Tyhle ty hry jsou naprosto skvělý v tom, že já se v nich vždycky úplně a totálně ztratím. Tak co je? Už došel na konec té své cesty, tak se zase otočí. Please must try to break the crates. Další. To je prostě super, já je tak mám rád, tyhle ty velký robotický šmejdy, kteří z téhle hry spíš dělají nějakou logickou hádanku než akční. Sakra. Nějaký... uvidí nás za tou bednou? Já myslím, že ne. Sice jsme docela chlapek hora, ale asi ne. Asi ne. Tímhle bychom ho měli být schopni zabít, ne? Ale radši to vyzkoušíme, až budou otočený zády. Jo, počkat, já to tady nemůžu nechat. Tak jo. Zemře. Tak, výborně. Au. To není dobrý. What the fuck? Tak to zkusíme znova. Možná to bude chybět trošku blíž. Trošku blíž a krytý, aby jsme se spíš trefili. Tak šup, už se otoč.
paráda. No, to nás asi zraní, to je skvělý. A já myslím, můžeme předtočit. Ale tohle co by mohlo být docela fajné. A headshot? Headshot? Ne? Ale jo. A tak tohle už bylo trošku lepší, ne? Au! Oni vybuchujou. Jo, počkat, my máme... Aha, no tak ono... Mhm, to je úplně jedno. Tady máme nějakou lékárničku, co máme? Jo, my jsme je mohli taky vypnout, že jo? Ne, to je na dveře. Není to na dveře? Ne, to není na dveře. A to bylo na ně. To bylo na ně. To je tady. Zdraví, dobrý. Tady máme na dveře. Já to musíme zahodit. No počkej, ale... A jsme beze zbraně. Ale zlato. Zlato. A velký parchant. Zlato a velký parchant. To je nechutně obrovský komplex asi. Doufám, že nechodí se mnou, jsem asi. Tady je doggy. Doggy. Sakra. Tak, máš to. Žrádlo pro psy, to nás vylečí. Myslíte, že to stihnu? No, radši to nebudu riskovat. Wow, počkáme, až projde. Tady to je docela dost. On se tady zastavil. Počkej, a ta bedna... Ta nešla. Dobrý. Rychle. Tomu se vyhneme, šmejdovi. Hele, zbroj. A tam se musíme asi dostat skrz to. Tak, rychle. Zpátky. Co je tady? No ten nás uvidí přesto, tak to asi... Asi nemá smysl, tak se pojedeme podívat ještě na něco sem dál, co tady je. Tady nic není, to je jenom tak jakože... Aby se neřeklo. Tak jo. Tak to otevřeme hnedka, jak se zase otočí. Dobrý, jdeme na to. Tak šup. Dělej. Paráda, otevři to. A jsme zase tam, kde jsme byli. Oh. Tady je vypnutý. A je vypnutý proč? To... Radši nebudu zjišťovat. Není tady něco, co bych si mohl vzít? Akorát samý žrádlo, zbraně tady nejsou, ale to není tady. Ne. Nedosvlákáme, dobrý. Tak jdeme dál. Co je? Nemá to elektřinu. My ho musíme zapnout, aby se nám to... To není dobrý nápad. Ono to má timer. Rychle pryč, než se spustí. Spoj se. Au. Sakra. To bylo fous.